předchozích zprávách jsme vám nabídli tipy na sportovní vyžití v České Třebové a v Ústí nad Orlicí. Teď vám přinášíme návrh, jak kulturně strávit prázdniny v Lanškrouně. Zajít si můžete třeba do muzea. S novými výstavami a publikacemi vás seznámí ředitelka Marie Borkovcová. Na co všechno se můžou návštěvníci muzea v Lanškrouně těšit? Na výstavě zde v galerii se setkává řezbář Bedřich Schiller a také výtvarnice Jarmila Uhlířová. Přizvali také syna řezbáře Bedřicha Schillera juniora. Je zde, téma je okouzlení přírodou a můžeme zde vidět od řezbáře Bedřicha Schillera různé marionety, reliéfy a také mechanický betlém a rozsáhlé kolorované pozadí k betlému, který vytvářel od roku 2010. Existuje asi 40 figur, bylo to na soukromou zakázku a je to vlastně na motivy díla malíře Josefa Lady. Jarmila Uhlířová zpracovává téma okouzlení přírodou po svém. Najdeme zde především na jejich obrazech, olejomalbách a dalších technikách stvárnění přírody, jednak květiny, listy, řezy stonků, ale také podmořský svět. Její obrazy mají jasnou barevnou zářivost, jsou precizně zpracované, jsou to její vlastně realistické představy spojené s troškou fantazie a někdy i směřující k abstrakci. Tuto výstavu jsme uspořádali paní Jarmile Uhlířové k jejímu kulatému jubileu. Setkávají se vlastně tito dva již po třetí. Bylo to v roce 2006 v galerii, potom 2009 a nyní v roce 2015. No ale my nemáme na prázdniny připravenou jenom tuto výstavu. Vedle v hale muzea je drátenická inspirace, kde se setkávají práce 13 uměleckých dráteníků z Čech a Moravy. Je to ve spolupráci s cechem dráteníků a také s paní Krasovou Šerkopovou kastelánkou z Nového zámku u Lanškrouna. No a potom, když někdo přijde navštívit ještě stále expozice, konkrétně o historii města, tak jsme pro děti vydali zábavného průvodce, který nám ilustrovala akademická malířka Veronika Balcarová. A děti si zde mohou na základě různých zábavných úkolů, kde jsou kvízy, rébusy, křížovky, omalovánky, seznámit s historií města Lanškrouna, s jeho etnografií, s jeho symboly, znakem města, také s pověstmi. Mohou si vymalovat i některá strašidla. A takže i dnes právě při vernisáži bude takový test. Děti provází postavách skřídka a vlastně první stránka je věnována počátkům založení našeho města a znaku města. No a ještě jsme vydali jednu tiskovinu, která určitě potěší dospělé čtenáře. Je to Lanškrounsko již pořadí 13. Jsou zde zajímavé články z regionalistiky, z historie, z památkové péče, z kultury. Také tento sborník mapuje naši činnost za uplynulý minulý rok. No a část tohoto sborníku bude posloužit jako katalog. My se již připravujeme na výstavu, která proběhne počátkem příštího roku a bude věnována zimním sportům na Lanškrounsku. Proto i ta zimní tematika v tomto sborníku.